Do Call of Duty nám konečně přistála nová třetí sezóna. S této sezónou přijde také hromada změn. Jednou z těch změn je také úprava několika zbraní, na které se podíváme v dnešním videu. Seznam změn začíná Cold Warovou AK-47. U této zbraně byl pouze poupravený její recoil pattern. Další zbraní je FARA 83. U ní byl zvýšen její minimální damage, ale zároveň naopak snížen její maximální damage. Také má upravený její maximální damage range, který byl zvýšen o 17%. A stejně jako u AK-47, tak i ona má upravený svůj recoil pattern. Dlouho očekávaný nerf na FARA se konečně v této sezóně dočká své live verze. FAR má snížený maximální damage, má snížený maximální damage range a taktéž poupravený damage do krku a do vrchní části těla. A také její ADSko už nebude to, co bývalo. Následující zbraně je Groza, u které se upraví její recoil, taktéž se sníží její ADS rychlost a zároveň bude mít o něco menší damage do upper torza. A po těch nerfech, které tady byly, je tu Krieg 6, která snad jako jediná se dočká docela razantního buffu. Jedná se o to, že do hlavy, do krku a do horní a spodní části těla budete dávat o něco větší damage. Po vzoru Kriega přichází na řadu QBZ, které bude mít rychlejší movement speed, zároveň rychlejší movement speed, když budete ADS-kovat a taktéž bude mít lepší, respektive větší damage do krku a do horní části těla. Ze sekce SMG tady máme LC-10, u kterého je pouze mírné zvýšení bullet velocity a jako druhý je tu MAC-10, u které je snížená i maximální damage. Ze sniperek je tu pouze Pellington. U něho bude rychlejší ADS-ko a zároveň jeho rychlejší vytahování z kapsy. Poslední dvě změny, které se týkají zbraní, jsou ze sekce Tactical Rifles. První je Cold Warový AUK, u kterého byl zvýšen o 33% čas mezi jednotlivými bursty a zároveň snížen jeho damage, který dáváte do krku. A jako druhá je to M16. Stejně jako po vzoru AUGA, u M16 bude zvýšen čas mezi jednotlivými bursty a zároveň snížen damage, který dáte do krku. A jako by toho u M16 a u AUGA nebylo málo, tak se ještě dočkají úpravy barelu. Jedná se celkem o 6 barelů, které budou mít redukované zvýšení fire rateu. Úpravy barelu se také dočká pistolka Sikov, včetně její Akimbo verze. V obou případech bude redukovaný její minimální damage. Mezi lasery se dočkáme dvou změn. První, která je u Ember Sighting Point, který má redukovanou ADS penalty. Jako druhý je SOF Target Designator, u kterého bude vidět světilna během hipfireu a během ADSka. U zásobníků nastane změna u Salvo či VDV Fastmagu, kdy se zredukuje jejich ADS speed penalty. Další zásobníkovou změnou se dočká SpeedMag, který u pistolek, SMG a sniperek bude mít redukovanou ADS speed penalty. Zajímavou novinku ovšem uvidíme u Flashguardu a u Socom KGB Eliminatoru. Dočkají se novinky, která se nazývá Position Concealment. Ta způsobí to, že při výstřelu budete viditelný na minimapě kratší čas. U Optic se zredukuje ADS speed penalty u Susat Multizoom, Ultrazoom Custom a Vulture Custom Zoom. Poslední změnou projdou rear gripy, u kterých bude zredukováno zvýšení ADS speedu. Jak se vám líbí novinky, které s novou sezónou nastaly? Schválně, dejte mi vědět do komentářů a já doufám, že si novou sezónu užijete tak, jako si ji užiju já. Mějte se hezky a u dalšího videa nebo na streamu. Naviděnou.